celý ten projekt Zdravá firma vzniknul tak, ne že my jsme si ho vymysleli, ale že můj klienti, co ke mně chodili jako za osobním příběhem, že potřebovali upravit zažívání, byli unavený, potřebovali zhubnout, tak přišli za chvíli s tím. Mám vlastně jednoho ředitele tady z firmy, co pracují na letišti, tak říkal, hele, já jsem po 2 měsících, ty moji manažeři už na mě tlačili a řekli, hele, přiveď ty lidi sem, my už se na tebe nemůžeme dívat, co máš energie, prostě hubneš, furt si tady mícháš nějaký pitička, tady nějaký semínka zobeš a prostě my to chceme taky. Minimální změna ve stravě může způsobit to, že máme pak stabilnější energii, což jako pro práci znamená to, že třeba meetingy nebo kreativní schůzky vlastně budou vypadat úplně jinak, protože lidi tam po půl hodině vlastně neodpadnou, nebudou zívat, nebudou onavený, nebudou odcházet a budou se soustředit delší dobu. Pak to má samozřejmě vliv na emoce, takže se mi vlastně, když jím jídla, které mi rozhazují například hladinu krevního cukru, tak pak jsem podrážděná, mnohem hůř reaguju, jsem citlivější, i hůř reaguju na stres, což má zase vliv do firemního prostředí docela velký, když se lidem líp komunikuje. Určitě to bude mít vliv na nemocnost. Třeba u nás ve firmě letos jsme zažili teď na podzim, že jsme poprvé po letech byli nějak jako nemocní, nějaká teda viróza proběhla, ale uvědomili jsme si, že jsme to za celý roky, nikdo z nás není nemocný, maximálně jeden den nějaká rýma. Takže já jako ředitelka jsem si uvědomila, ty, když jsou lidi ve firmách tak jako furt často nemocní, že to zatěžuje vlastně celý kolektiv a já to vlastně vůbec neznám. Já si myslím, že přivést vůbec to téma jídla jako do firmy je jediná šance to vzít skrz jako vedení ze zhora, že ty lidi, co tam přinesou, ať už teda majitel, ředitel nebo HR, by měli mít jako svoji osobní zkušenost, protože jídlo nějakým způsobem je vlastně téma jako pro všechny. Všichni vědí, že něco by se jako mělo udělat a je to velmi citlivý téma. Takže když jenom někdo přijde a řekne, hele, teď budeme zdravě jíst, tak si myslím, že to nebude fungovat a bude se to brát tak jenom další prostě téma. Ale když ty lidi to osobně na někoho uvidí, že prostě majitel nebo ředitel se najednou líp cítí, jí jiný jídla, že se mu změnil zdravotní stav, prostě celkově se líbí, tak to vlastně dává smysl, když tenhle člověk jim bude říkat, hele, pojďme s tím jídlem něco udělat. Když mě oslovili vlastně majitele z Logie, který absolvovali u mě jako osobní změnu vlastně jídelníčku, tak jsme vymýšleli, jak to vzít do firmy. A oni říkali, hele, to je banda programátorů, který tě, nemůžeme tam říct, pojďte jít smrkev všichni. Takže jsme udělali takový jako otvírací workshop, motivační, 20 minut to bylo. A první část vlastně kluci majitelé říkali svoji osobní zkušenost. A pak já jsem tam za 4 hodiny řekla pár základů, co by se mohlo dělat. Dali jsme jim ochutnat nějaké dobrutky. A pak byl dotazník, chcete to nebo ne. Chcete nějaký workshopy, chcete nějaké ukázky, ochutnávky. A většina lidí řekla, že jo, protože jim to dávalo na jedno smysl. Ano, jako to, jakou formou mluvíme o zdraví výživě, tak není, aby si všichni začali klíčit zrní a všichni přestali jíst cukr na 100%. Ono jde o to, jenom to dostat zpátky trochu do balancu. Takže když já vím, že mám víkend u babičky, kdy moje největší aktivita je koukání na televizi a hraní karet s babičkou, tak si klidně dám buchtu, protože se s ní pak jdu lehnout po obědě. Ale když mám den, kdy přednáším na konferenci, mám obchodní schůzku nebo důležité jednání, tak já prostě stejně tak, jak peču o to, že se na to nějak oblíknu, nějak na tu příležitost, tak stejně tak já se k té příležitosti najím. Takže já si dám něco jiného k snídani, když jsem u babičky, a něco jiného si dám, když mám před konferenci.